aukce srazila ceny energií. Děti se vrátily zpátky do škol. A florbalisté bojovali o pohár. Dětem začal nový školní rok, ovšem nejen o něm budeme mluvit ve zprávách Bohumínské televize. Jsem rád, že jste si na ně udělali čas. Vítejte. Schválení projektů integrovaného plánu rozvoje města, výsledky soutěže o jednotný vizuální styl, finanční příspěvky. O těchto a dalších tématech debatovali radní Bohumína. V pondělí 2. září usedli v kanceláři starosty k 43. jednání v aktuálním funkčním období. Z programu dnes vybírá Josef Plášil. Radní Bohumína se věnovali integrovanému plánu rozvoje města, konkrétně schvalování dalších projektů. Byly schváleny další dva projekty, je to prostor na Šunichelské ulici a je to prostor osvěty. Tam už ta realizace probíhá a my jsme schválili právě tu dotaci, že to je v rámci integrovaného plánu rozvoje města. Celkem všechny ty projekty v té výzvě je dotace asi 19 milionů a zbývá v té výzvě cirka ještě 4 miliony, takže ještě se bude hledat další projekt, který se postupně bude zařazovat. Poměrně živou diskuzi před časem vzbudil záměr města Bohumína mít jednotný vizuální styl. Radní už rozhodli v této otázce? Radní už to projednávali několikrát. Je to taková zajímavá věc. Nakonec teda jsme rozhodli. Rozhodli jsme podle přání občanů, tak jak to bylo v anketě, a rozhodli jsme podle toho, jak to vybrala komise, která byla pro ten účel zřízena. Takže to bylo to logotyp číslo 8. My jsme viděli i návrhy, které ten tvůrce dal na ostatní příspěvkovky a obchodní společnosti města, jak by se dalo to logo použít. Ty návrhy ukázaly, že se to lze použít a samozřejmě bude se ještě dále na tom pracovat. Čili my jsme schválili to základní logo pro město a to se dále bude rozpracovávat, upravovat a tak dále. To znamená, jaký má Bohumín záměr s tímto novým logem, kde všude jej chce třeba prezentovat a příspěvkovým organizacím bude je v úvozovkách vnucovat? No, spíš chceme to s nimi projednávat samozřejmě, protože už jsme dostávali od nich na základě toho rozpracování první reakce, nevždy byly příznivé, takže chce to ještě čas a nebudeme to dělat v žádném případě nějakým násilím. Chce to i čas na to, ať se využije to logo, které oni i město má, takže postupně během, řekněme, roku a možná několika roků se bude to logo zavádět. Dalším poměrně obsáhlým bodem byl systém majetkoprávního vypořádání pozemků pod řadovými garážemi, což se dotkne zhruba 200 vlastníků. V jakém kontextu? Je to v tom kontextu, aby to pro ty občany znamenalo co nejmenší náklad, protože pokud bychom to dělali prodejem, tak forma prodeje znamená vypracování znaleckého posudku, což se tedy stejně musí udělat, ale navíc jsou tam další náklady na smlouvu a podobné věci, takže ta cena by se neuměrně navýšila. Takže nakonec rada schválila systém takový, že to občanům bude formou daru. Oni zaplatí tedy pouze nějaký si manipulační poplatek, samozřejmě vklad do katastru musí zaplatit a musí zaplatit darovací daň. Takže když jsme porovnali tyto dvě varianty, čili prodej a darování, tak vyjde výhodněji to darování, čili všichni budou osloveni a bude s nimi jednáno o tom, aby se to vypořádalo. Samozřejmě bude na to stanoven nějaký čas, takže do určité doby, třeba do jednoho roku, by se toto mělo všechno vypořádat. O pětinu levnější elektřina a o čtvrtinu plyn. Prováděcí firma zveřejnila výsledky e-aukce těchto komodit pro domácnosti v Bohumíně. K boji za levnější energie se jich ve městě připojilo přes 800. Elektronická aukce teď vstupuje do poslední fáze. Lidé mohou podepsat smlouvy s novými dodavateli a stejně tak nemusí. Elektřina a plyn spolknou nemalou část nákladů spojených s bydlením. I proto se Bohumín po vzoru jiných měst pustil do elektronické aukce a dražil. Tvrdý konkurenční boj dodavatelů se projevil. Vítězové nabízejí elektřinu levnější o 19 a zemní plyn dokonce o 24%. Z výpočtu vyplývá, že domácnosti a soukromé společnosti mohou ušetřit podpisem nových smluv více než 5 milionů korun, což si myslím, že je velmi zajímavá částka. To je v rámci dvouletých smluv, to znamená, je to za celé období trvání smlouvy.
Levnější elektřinu v aukci poptávalo 525 domácností, zemní plyn 340 odběratelů. Soutěžilo se o nákup energií v objemu přes 23 miliony korun. Úspora se vypočítává ve vztahu k ceníkům majoritních dodavatelů. Samozřejmě ta procenta se potom mohou lišit individuálně, a to na základě jednotlivých distribučních sazeb domácností a také jejich ročních spotřeb. Tyhle ty konkrétní údaje potom domácnosti dostanou opět na kontaktním místě, kde se mohou informovat, jak to dopadlo vlastně přesně u jejich domácností a jejich odběrných míst. Bohumín pro e-aukci vybíral ze tří firem. Jako zprostředkovatele zvolil tu, která i v konečné fázi dává lidem volnost. Po dražbě mohou, avšak nemusí nové smlouvy podepsat. Dále samozřejmě budeme požadovat, abychom ty vzorové smlouvy, které budou s občany uzavírali, abychom je viděli dopředu, což by se mělo stát v nejbližších dnech, abychom skutečně se mohli pokusit spolu garantovat, že tam nejsou nějaké klauzule, které by mohly poškodit naše občany jako spotřebitele energii. Jak vítěz elektronické aukce na elektrickou energii, tak na zemní plyn oba tito dodavatelé mají buď to zelené linky, to znamená 800 bezplatné jako zákaznické linky, po případě mají standardní pevné linky, které jsou účtované běžným tarifem. A co se týká předčasných výpovědí smluv, samozřejmě smlouvy budou na dobu určitou na 24 měsíců, nicméně pokud dojde k převodu odběrného místa, případně občan bude prodávat nemovitost a podobně, tak samozřejmě dodavatel má povinnost tuhletu smlouvu bez jakýchkoliv sankcí do 30 dnů ukončit. Válka cen běží naplno. Před pár dny se ve schránkách objevily třeba tyto letáky. Vydal je jeden z dodavatelů energií. Podle analytiků míchá informace s cílem udržet si klienty. Nicméně i on varuje před podobnými prodejci, kteří nerespektují zákazovou vyhlášku. Tak určitě toho podobní prodejci se budou snažit využít a budou se snažit klamat spotřebitele. Proto samozřejmě důrazně žádáme občany, aby veškeré smlouvy uzavírali pouze na kontaktních místech na městském úřadě, tak jak byli zvyklí při zadávání těch podkladů. Jedná se tedy o datum od 16. září 2013 a kontaktní místo bude otevřeno vždy v pondělí a ve středu od 13 do 17 hodin a v úterý a ve čtvrtek od 10 do 15 hodin, kde mohou domácnosti a jednotliví obyvatelé přijít a informovat se teda na konkrétní výši úspory a co by znamenal přechod k novým dodavatelům. Kontaktní místo bude opět v radničním pavilonu B do 2. října. Výpovědi starých smluv zařídí firma provádějící e-aukci spolu s novými dodavateli. S domácnostmi zbývá dořešit nastavení měsíčních záloh, a to platby z účtu a SIPem. Zahájení rekonstrukce ještě do konce září. Taková je vize na základě výsledků výběrového řízení k opravě Národního domu ve Starém Bohumíně. Jeho průběh byl zdárně dokončen a v nejbližších dnech město podepíše smlouvu s vítěznou firmou. Ta nabídla opravu za 58 milionů korun z daní, což byla nejnižší cena ze všech uchazečů. Bylo jich 13, ve finále 8. Zahájení dvouleté rekonstrukce proběhne s archeology, kteří chtějí prozkoumat dvůr v zadní části objektu. Národní dům patří městu. Bohumín ho opraví s pomocí zvýhodněného úvěru Jessica, podporovaného evropskými fondy. Oprava skončí v létě 2015. Znovu se počítá s tanečním sálem, kavárnou s restaurací i ubytovacími kapacitami. Není úklid jako úklid. Takový, jakým prošlo akvacentrum v Bohumíně, se hned tak nevidí. Má za sebou očistu bazénů a dílů, které jsou jinak pod vodou, včetně potrubí a celého cirkulačního systému. Plánovaná odstávka zabrala jeden týden. Noc a den trvalo gruntování průplavového bazénu s tobogánem, včetně vypouštění a napouštění. Stejně tomu tak bylo u velkého plaveckého bazénu. Na generálním úklidu se podílelo včetně externích firem na 40 lidí. Jen čistících a dezinfekčních prostředků na Bosporu spotřebovali asi 200 litrů. Akvacentrum otevírá v pondělí 9. září ráno. Městská společnost chystá ke svému výročí překvapení. Informuje o něm na svém webu bospor.info.
25-letému hasiči Vojtěchu Novotnému se povedl další parádní fotografický úspěch. V mezinárodní soutěži hasiči před a za objektivem vybojoval druhé místo. Uspěl s fotkou ze zimního výcviku na zamrzlém Kališově jezeře. Fotoklání vyhlašuje fotografický klub HAFOK a Česká asociace hasičských důstojníků. Soutěží v něm reportážní snímky, kdy hasiči fotí hasiče. Vojtěch Novotný pracuje na bohumínské stanici hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Fotí přímo při zásazích, mnohdy s pomocí kolegů. Focení je Vojtěchovou velkou vášní. Pravidelně se svými snímky boduje v celostátních soutěžích. To bude sobota. Přijďte 14. září na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a nudit se rozhodně nebudete. Od 9 hodin proběhnou farmářské trhy a prodejci nabídnou domácí výrobky. Hodinu popoledni se k trhům připojí tradiční vinobraní. Jeho třetí ročník nabídne nejen burčák. A aby toho nebylo málo, celým odpolednem se bude prolínat 90. výročí knihovny v Bohumíně v komiksovém stylu a s atrakcemi. K tomu zahraje nejen kapela Pozdní sběr s Romanem Horkým. Farmářské trhy, vinobraní a 90 let knihovny na centrálním náměstí v Bohumíně v sobotu 14. září. O 450 dětí více než v loni. Celkem 13 140 prvňáčků letos usedlo v Moravskoslezském kraji do lavic. Školní rok začal v pondělí 2. září. Největší pozornost se upínala tradičně k těm nejmenším. Do první třídy v Bohumíně nastoupilo 252 dětí, což je o 14 více než v loni. Nejméně jich mají v Pudlově 10, nejvíce pak na škole ČSA 69. Dobrý den, děti! Těšíte se do školy? Jo, a jak hodně? Tak hodně? Vesele vítali prvňáčky v třetí největší škole ve městě, na třídě Edvarda Beneše a v jejím odloučeném pracovišti. Důvodem k radosti byla nejen přítomnost klauna. Letošní rok je opravdu pro nás hodně zlomový. Nastoupilo nám do první třídy skoro 50 dětí, takže otevíráme letos dvě v podstatě skoro naplněné, ideálně naplněné první třídy. Jak dlouho tohleto Benešova základní škola neměla? No, pokud se dobře pamatuju, tak paralelní třídy naposledy, nebo děti do paralelních tříd nastupovaly naposledy před 4 lety. Pro prvňáčky přichystali spoustu poznání. Třeba čtení je čeká novou genetickou metodou, kdy se slova nebudou učit po slabikách, ale najednou. Malí žáčci svůj první školní den velmi prožívali a byli připraveni. Co máš třeba všechno v aktovce? No, mám tam tušky, pár složek na sešity a jednu jsme dala na seznam do sešitu logopedie. A na co se ve škole nejvíce těšíš? Já se těším na psání. Já se těším na učení. Vy jste dnes poprvé viděli paní učitelku, jak se vám líbí? Hezky se nám líbí. A na co se nejvíce těšíte do školy? Já se těším nejvíce na psání. A budete zlobit ve škole? Ne. No, abych vám pravdu řekla, tak jsem po 5 letech v první třídě opět a byla jsem docela nervózní, těch dětí bylo dost a myslím si, že je vnímá ten první školní den učitel stejně jako ty děti, protože nevíte, co přijde, nevíte, jaké ty děti jsou, nevíte, co o nich máte čekat, nevíte, co máte čekat od rodičů, takže jsem byla docela nervózní také jako děti. Můžete si vybrat kterou chcete. Zatímco prvňáčci jsou ještě nepopsané listy, jejich starší kamarádi vědí, jak to ve škole chodí a co je čeká. Třeba takto vítali učitelé po prázdninách děti ve 3., 5. a 7. třídě na škole ČSA. Těšíte? Jo. Nejtěším. Kdo se těší? No, tak aspoň holky.
Počet dětí máme přibližně stejný. Vzrostl počet dětí akorát v prvních třídách, protože máme o jednu první třídu navíc, takže v celkovém počtu žáků nám to dělá nějakých 420-430 dětí. S novým školním rokem přichází celostátní novinky. Třeba zlomky se budou děti učit už na prvním stupni. Povinná bude dopravní výchova a přibudou i rady, jak se chovat například při povodních. Všechny tyto věci máme samozřejmě zapracované do školního vzdělávacího programu, stejně tak jako témata, jako je finanční gramotnost, branná výchova, ochrana člověka za mimořádných situací a ostatní věci. Do základních škol se v září v Moravskoslezském kraji vrátilo na 99 000 žáků. Je to více než v loni díky početnému ročníku v prvních třídách. Naopak úbytek studentů pokračuje na školách středních. Nelly, Kleopatra a Elvíra. S nimi se potkáte v dnešním vydání našeho pravidelného měsíčníku Chceme domů. Při návštěvě kočičího miniútulku v Pudlově jsme narazili také na kocoura Uška. Jeho příběh patří mezi neveselé. Byl týraný a strádal. Kvůli tomu trpí trvalým handicapem. Přesto bude možná právě vám skvělým společníkem. Dobrý den, vítám vás opět u nás v našem malém útulku depozitu kočky Bohumín, první společnost za práva koček. Dneska vám představíme naše stařečky, kteří taky hledají domov, ideálně u starších lidí, kteří i když nemohou mít pejska, tak o naše kočičky jsou schopni se postarat bezproblémově. Nebyl to příjemný pohled. Takhle vypadal asi 8letý kocour Uško, když do útulku přišel. Vážil pouze odstrašující 1,5 kg. Byl kost a kůže. A na očičku měl srůsty ze starého nějakého zranění. Dvakrát nám skolaboval, museli jsme ho hospitalizovat a dávat do pořádku na klinice. Tam se pak zjistilo, že vlastně všechny problémy pochází od toho očička, že za ním zřejmě jsou další záněty a srůsty. Takže jsme očičko odstranili, kocourek se nám na antibiotikách konečně dal do pořádku, přibral, nyní už si může hledat nový domov a určitě ještě někomu zpříjemní nějaké ty večery u televize. Tahle dáma je kříženkou britské a perské kočky. Kleopatra se do mini útulku dostala asi před měsícem z poměrně rušné domácnosti. Má ráda svůj klid a je spíše samotářská. Asi 5 kg vážící slečna si ale cestu k lidem najde. Mezi ostatními kočkami díky zbarvení rozhodně nepřehlédnete. Přibližně 5letá Elvíra přišla do útulku ve vysokém stádiu březosti. Dnes je kastrovaná, klidná, submisivní a potřebovala by mít domácí prostředí sama pro sebe. Nelly má 5 let, z toho 3 roky prožila v útulku. Na tuhle kočku se musí pomalu. Bojí se cizích lidí a chvíli ji trvá, než si vás k sobě pustí. Ovšem pak je přítulná a mazlivá. Hodila by se do klidnější a tiché domácnosti, třeba právě ke starším lidem. Jako každý měsíc jste nás mohli vidět na Blaším trhu a Fauna trhu na Černé louce v Ostravě. Měli jsme spoustu hezkých věciček, krom toho i novinku domácí švestková povidla. Pár lidí k nám přišlo a přinosli nám dobrůdky a granulky pro naše kočičky přímo tam. Kromě tradičních akcí pro vás připravujeme i jednu novou, lokální, a to 7. září od 3 hodin tady u nás. Přijďte všichni vy, kdo máte rádi kočky a chcete si o nich povídat. Jste vítáni. Do smečky patří i Žofinka a Lízinka. Nejsou v Pudlově, ale na veterinární klinice. Srazilo je auto a teď se obě potýkají s těžkými následky. Mají zlomené tlapky, jsou po operaci a minimálně měsíc zabere léčba jejich poškozené kůže. Podpořit ji můžete finančně. Snad se vám návštěva u nás líbila. Pokud jste si nevybrali, můžete se podívat naše webovky, které průběžně aktualizujeme, anebo si domluvit návštěvu a klidně se přijít podívat osobně. Naschledanou.
Informace z první ruky. Vedení radnice vyrazilo za obyvateli všech 6 městských částí. Pravidelná setkání začala v úterý ve Starém Bohumíně a skončila ve čtvrtek v podvečer ve Skřečoni. Třeba starobohumíčtí a šunichelští se shodli v tom, že problémem v jejich bydlišti jsou rychle jedoucí auta. Městská policie na základě tohoto podnětu plánuje rozšířit měření radarem i v Šunichelské ulici dál do Šunichlu. Lidé napříč městskými částmi mluvili také o protipovodňové ochraně, sekání trávy a údržbě pořádku, a stejně tak o kanalizacích. K 19. ročníku setkání s občany se vrátíme v příštích zprávách. Počasí se umoudřilo a rozloučení se 2 měsíci volna proběhlo podle představ. V neděli 1. září se na náměstí dotočil prázdninový kolotoč. Na děti čekalo losování, ceny a živá muzika. K měsíc trvajícímu volnočasovému projektu se letos v červenci a v srpnu připojilo 140 dětí. Absolutním vítězem se stal 13-letý Marcel Brejcha, který se zúčastnil 34 ze 40 možných akcí, včetně malého prázdninového kolotoče v knihovně. Letní projekt připravilo město ve spolupráci s odborem sociálním a partnery. Bohumín rozdal mezi děti ve 4 kategoriích dárky v hodnotě 10 000 korun. Putování s motem Cesta kolem světa stylově zakončila černošská formace Afrikána, s níž si zahráli i ti nejmenší. Několikanásobné množství dobrých skutků na jednom místě prokázali ti, kteří v neděli zavítali do psího útulku v Šunichlu. Dobrovolníci tam pořádali 2. ročník hromadného venčení opuštěných němých tváří. Na společnou procházku vyrazilo 14 ze 17 psů a fen. Akce je určená milovníkům psů, kteří zvíře buď nemohou mít, anebo už mají a chtějí těm opuštěným alespoň jednou za čas zpříjemnit jejich pobyt v dočasném azylu. Počasí letos přálo a vycházka k Olši se vyvedla. Kteří nepřišli s prázdnou a přinesli laskominy v podobě piškotů. Hromadné venčení probíhá jednou ročně. Hned 3 velké florbalové turnaje uspořádal na konci prázdnin klub 1. SC Bohumín 98. Zajímavé zákroky nabídl zvláště ten, ve kterém se hraje o pohár na jeho počest. Na ploše v hale zimního stadionu se proháněli také úřadující mistři republiky ve výběrovém týmu. No a právě jemu se ve finále postavili hráči pořádajícího klubu. Na místo 8 se letos utkalo 6 týmů, 2 byly z Bohumína, další 4 z Ostravy a okolí. Hrálo se ve 2 skupinách s postupem do semifinále a finále. Takže se snažíme, aby ty družstva byly co nejkvalitnější. To znamená, buď zvolíme nějaký kvalitní výběr, který je složený buď z ligových hráčů, reprezentantů, nebo z hráčů extraligy, případně potom kvalitní kluby, které hrajou ligovou soutěž pod florbalovou unii. Letošní turnaj má 2 výběrové týmy. Myslíme si, že ten jeden je maximálně elitní, protože tam je spousta známých hráčů, takže jsme spokojení, ale věříme, že některý z ligových týmů je řádně potrápí. Doslova hvězdami nabitý byl tým amatéři By Four Teams, hrající v bílo-červených dresech. Oblékli si je mimo jiné mistři republiky z 1. SC WOW Vítkovice, včetně Lukáše Weltschmída. Útočník, letos ověnčený prestižním titulem Superhero, si turnaj v Bohumíně užíval. Já to beru jako zpestření letní přípravy, kdy si prostě o víkendu můžeme zahrát fotbal, kdy nesedíme doma nebo neběháme, já nevím, venku. My jsme posilovně, já jsem rád, s kamarádama se sejdem. I vy snažíte se tady jakoby trošku exhibičně něco ukázat, aby i diváci z toho měli ten parádní zážitek? Tak určitě je to turnaj a prostě tady to je o tom, že jsme si zkusili nějaké ty kličky, které třeba v extralize v playoff nevyužijete, tak tady je to zkusit, my jsme tady třeba tak zkušení obranci. Tým mistrů, reprezentačních a prvoligových hráčů sestavil Bohumíňák Václav Buček, nový manažer české florbalové reprezentace. V podstatě v sezóně na tohleto čas nemáme, takže to léto je vlastně určený pro to, aby ti kluci se pobavili a vlastně udělali si z toho florbalu zábavu, protože v sezóně to mají těžký a moc zábava to asi úplně pro ně není. A tak do Bohumína já se vždycky snažím poskládat tým, který má ambice, který tady chce vyhrát ten turnaj. Je to už jenom z toho důvodu, že v podstatě jsem v Bohumíně vyrostl, florbal jsem se v Bohumíně naučil hrát. Domácí tým A družstva 1. SC Bohumín 98 začal dobře. Hned v prvním utkání naši v bílých dresech porazili ostravský PFF 4-1. V druhém zápase podlehli týmu Jokers 3-2, i když zvláště v závěru padaly góly jeden za druhým.
V začátku jsme našli moc dobře, kluci byli rychlejší, jsme byli takový úspěšně unavení z toho prvního zápase a no, hlavně ten konec byl perfektní, no. Tam jsme ukázali svou sílu a hlavně, že jsme první ve skupině. Pět vteřin před koncem jste snížili na 3-2, zvedlo to náladu v týmu? Určitě, jako jsme rádi, hlavně, že tam ty góly padají konečně a určitě to zvedlo náladu a půjdeme do dalších bojů, do toho semifinále s čistou hlavou a hlavně s chutí. Boj o medailové pozice svedli bohumínští. Místní Fermente podlehlo ostravským Jokers 2-4. Muži prvního SC Bohumín 98 se po delší době dostali do finále. Na silný four teams ale nestačili. Hosté je porazili 3-5, domácím patří stříbro a klubu začíná nová sezóna. První se představí naši muži 35+, kteří jedou do Brna 21. září. A hned na to následují i muži A, muži B, dorostenci, žáci. A plus i začne se připravovat přípravka, která už samozřejmě začíná, jak začíná školní rok, tak už jdou na trénink. Příští ročník turnaje by se mohl hrát už v nové sportovní hale. Bohumín je postaví s pomocí úvěru v oblasti za parkem v místě bývalého kinologického cvičiště. Stavba má začít ještě teď na podzim. Výběrové řízení proběhlo a rozhodnutí je na radě města. Český hráč na didgeridu Ondřej Smejkal a britský hráč na obří gongy Beer Love. Tohle hudební spojení je zvukovou událostí podzimu v České republice. Buďte u toho. V úterý 17. září zahrají v kostele Narození Panny Marie ve Starém Bohumíně. Nejstarší nástroje světa ve společném vystoupení spájí své síly. Čeká vás ojedinělá výprava do elementárního zvukového světa. Koncert pořádá občanské sdružení Mariška. V úterý 17. září od 19 hodin ve Starobohumínském kostele. Podrobnosti najdete na webu mariška.cz. Tradiční poutní veselicí ožije náměstí ve Starém Bohumíně. Kolotoče, střelnice, cukrová vata a mnohé další. Už tuhle neděli 8. září od 10 hodin. Plavecký klub Bohumín pořádá nábor nových členů pro děti ročník narození 2006 až 2008. V pondělí 9. září od 16 hodin v areálu Aquacentra v Bohumíně. Také atletický klub pořádá nábor. Projekt Atletika dětem startuje v úterý 10. a ve čtvrtek 12. září od 16 hodin na atletickém oválu při škole ČSA. Klub zve rodiče s dětmi ve věku od 5 let. Soubor Radost a Impuls láká nové tanečníky. Poznačte si termín ve čtvrtek 12. září od 16 hodin v tělocvičně základní školy na třídě Edvarda Beneše. Soubor přijímá děti starší 4 let. Už po 37. se vydají turisté a cyklisté za krásami podzimu. Start je od 7 ráno do 9:30 dopoledne od vlakového nádraží. V sobotu 14. září pořádá Klub českých turistů Bohumín. Po zprávách připomínáme soutěžní otázku Kdo ví, odpoví, ve kterém hrajeme o lístky do kina a plavenky do Aquacentra. Zveme na zasedání zastupitelstva. A protože s cyklostezkami se ve městě pořád ještě zžíváme, vysíláme v repríze seriál Nebezpečný cyklista. Dnes uvádíme první díl. Tak to je všechno. Na viděnou za týden.